Kdysi dávno žil praotec Čech, který přivedl naše předky k hořezí. Po jeho smrti stařešinou rodu se stal muž jménem Skok. Skok Adame, to je nějaký divný, nejmenoval se jinak? To víš, že jo, jmenoval se Krok a měl tři dcery. Naše vláda to zase svá pokrkla. Necháme jí a uvidíme, co s tou zejde. Jmenuji se Krok a po smrti praotce Čecha jsem se stal stařešinou rodu. Beru svůj lid a hledám nové místo pro svůj lid. Hle, tamhle něco vidím. Skok si našel nové místo, kde bych chtěl vládnout. Nechal tam vystavět sídlo, které pojmenoval Vyšehrad. V tomto opevněném sídle se usídl se svojí rodinou. Měl tři dcery, kozu, neteř a libuši. Vidíš, a je to tady, jaká koza a neteř. Já vím, jak to je správně. Kazy, teta a libuše, učili jsme se to ve škole. Jmenuji se Kazí, jsem první Kroková dcera. Umím pojmenovat všechny stromy, keře a byliny. A nejen to, znám i jejich účinky na lidské zdraví. Dokážu z rostlin vařit lekvary, které dobře působí na tělo i mysl člověka. Kdyby žila dneska, určitě by pracovala v lékárně. Po smrti otce Skoka žila koza na hradě Kozíně a neteř na hradě Neteříně. Vidíš, a je to tady. Ne, ty hrady byly Kazín a Tetín. Jmenuji se Teta. Můj hrad, kde žijí, se jmenuje Tetín. Pomáhám lidem uctívat přírodu, klánět se s turánkem a ochraňovat hvězd. Jmenuji se Libuše, jsem nejmladší Kroková dcera, jsem nejmoudřejší a i vážení muži mě mají v úctě. Usedám po smrti otce Kroka na kamenný stolec a vládu všem Čechům. Takže taková prezidentka. Libuše vládla moudře a dokonce i soudila. Jednou za ní přišli dva sousedé, ať tě rozsoudí. Libuše oba vyslechla a dala za pravdu jednomu z nich. Poraženému muži se výsledek nelíbil a začal vykřikovat. Já vím co, znám to ze školy. Dlouhé vlasy, krátký rozum, běda mužům, kterým žena vládne. Tak asi najde chlapa, ne, když se říká, že ve dvou se to lépe táhne. Za půlnočními horami je řeka, které se Bílina říká. U té řeky stojí ves jménem Stadice. Na nedalekém poli ořen muž. V ruce přijímá meč a k pluhu má zapřaženého vola. Ten muž se jmenuje Přemysl. Přivejte ho sem na Vyšehrad, protože se stane mým manželem a vaším vládcem. Dělá knězno, jsem tady, aby se stal tvým mužem a společně s tebou vládu lidu. To je jako v pohádce, šťastný konec. Libuše měla věštecké schopnosti a tak asi věděla, že s Přemyslem bude šťastná. Věděla i to, že po obou březích Vltavy jedno vyroste krásné město Praha. Jeho sláva se bude dotýkat hvězd. A tam se musíme podívat.